Zdravíčko lidi, vítejte u další části naší rubriky DC Origins. V tomto dílu se podíváme na původ exorcisty a také mága Johna Constantina. John Constantine se poprvé objevil v komiksu The Saga of the Swamp Thing číslo 37 v červnu-júna roku 1985. Tvůrci Johna Constantina jsou Alan Moore, John Totleben a Steve Bissett. Původ Johna Constantina. John Constantine se narodil v Liverpoolu v Anglii, ale většinu svého dětství prožil v Londýně. Narodil se jako dvojče. Bohužel jeho dvojče se uškrtilo v děloze. Jeho matka zemřela při porodu, což mu dával jeho otec za vinu. A často se o něj starala jeho starší sestra Cheryl Masters. Constantine pochází z dlouhé linie mágů a je také známý jako The Constant One. Fascinovaný okultismem se v mladém věku pustil do studia magie, aby tak mohl uniknout z nešťastného rodinného života. Nakonec se nastěhoval k Chesu Chandlerovi a ze spolubydlícího se rázem stal nejlepší přítel. Constantine je také známý díky svému zlozvyku v podobě kouření cigaret. Jeho oblíbenou značkou je Silk Cut, ale když je třeba mimo stát nebo není v prodeji, dá si například Marlboro nebo Camely. Je také arrogantní, svérázný prevít se smyslem pro humor, který si z boha a ďábla dělá srandu. Schopnosti Constantina. Constantine je mák, ale na rozdíl od většiny mágů používá kouzla jen zřídka. Když ale dojde k boji, nebojí se použít jakékoliv kouzlo. Dokáže také věštit, přivolávat démony, sesílat kletby, ovládat černou magii a další. A na závěr nepřátelé a spojenci Constantina. Největším nepřítelem Constantina je samotný ďábel, který si říká First of the Fallen. Nejedná se však o Lucifera, protože Lucifer nebyl prvním vládcem pekel. Dále pak Papa Midnight, King of Vampires, Felix Faust a další. Constantine býval lídrem Justice League Dark, jejíž členové jsou Zatanna, Deadman, Etrigan, Madame Xanadu, Swamp Thing a další. Tak tohle byl původ Johna Constantina. Příště se podíváme na původ Lexe Luthora. Pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo popřípadě sdílet toto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte také dát odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí. Já se s vámi prozatím loučím a dalších videí. Ciao!